Pojďte s námi za hranice známého. Republiky. Dnes budete svědky přednášky jménem Krevní destičky v dobrém i ve zlém. A tímto zde vítám našeho přednášejícího, pana profesora Tomáše Kozáka z 3. lékařské fakulty Univerzity Karlovy. Příjemnou zábavu přeji. A pardon, ještě dodám, prosím, vypněte si své mobilní telefony a případné vaše dotazy pan profesor Tomáš Kozák zodpoví na konci přednášky. Děkuji. Tak příjemné dopoledne, dámy a pánové, studentky a studenti. Já především děkuji, že jste přišli a organizátorům děkuji, že mě pozvali k této prezentaci. Je to přednáška, měla by se vést tedy v popularizačním duchu. Možná, že tam budou některé věci komplikovanější, vždycky se vám budu snažit určitě přiblížit. A to téma, jak vidíte, tak je lehce abstraktní, ale budu se snažit tedy v průběhu té přednášky vám ho přiblížit a zkonkretizovat. Krevní destičky v dobrém i ve zlém. Je opravdu potřebujeme, to jistě víte, to tady nemusím zdůrazňovat, ale bohužel nám krevní destičky také mohou dělat někdy problémy. A jsou předmětem, já jsem hematolog, čili jak studuji, tak léčím pacienty s krevními onemocněními a hodně se těmi destičkami také zabývám a ty destičky nám tedy mohou pacientům dělat určité problémy. Takže dovolil bych si vás tedy seznámit, omlouvám se za to, ale přeci jenom je to téma lehce abstraktní, tak si musíme říct něco o terminologii. My říkáme destičkám trombocity, omlouvám se všem, pro které je to triviální. Ale myslím si, že to je důležité. Trombopoezou nazýváme to, jak a kde se destičky tvoří. V kostní dřeni je to tedy u dospělého člověka. Trombocytopenie, to je název, kterým charakterizujeme situaci, kdy je snížený počet trombocytů. Kdy je trombocytů, čili destiček málo. Trombocytopatie, to je situace, kdy destičky nefungují dobře. To znamená, že nedělají to, co mají, čili nezastavují krvácení. Trombocytóza je situace, kdy naměříme tomu pacientovi více destiček, než je norma. Trombocytémie je to samé, ale je to primární onemocnění krve. Zatímco trombocytóza může být vyvolána sekundárně, například při popálení a různých úrazech a tak dále. Tromboza je přítomnost krevní sraženiny v cévě. Tam, kde my nechceme, aby byla, čili patologická krevní sraženina. Trombofilie, to je situace, kdy ten pacient nebo ten člověk má náchylnost k tvorbě těch tromboz, čili k tomu, že se mu mohou ucpávat žíly, případně tepny. Hemostáza je název, který říká, že krev se sráží, čili je to zástava krvácení. Koagulace nebo pro nás hematologie hemokoagulace je krevní srážení obecně, ale to je užší pojem než ta zástava krvácení. A koagulopatie je, když ten koagulační systém nefunguje dobře. Něco jako trombocytopatie, když destičky nefungují dobře, koagulační systém, když nefunguje, tak tomu říkáme koagulace. Tak, tohle je nátěr krvinek, nátěr z periferní krve, kde zde jsou červené krvinky, omlouvám se všem, pro které je to triviální, ještě jednou. Toto je bílá krvinka, říkáme granulocyt, neutrofilní granulocyt. A tady tyhle ty dňupky, tak to jsou, prosím, destičky, krevní destičky. Trombopoeza, čili kde, jak se destičky vytvářejí. Tak za normálních okolností se u dospělého člověka vytvářejí v kostní dřeni odštěpením z takové velké buňky, kterému se říká megakaryocyt, za chvilku ji ukážu. U plodu lidského, tak je trombopoeza, megakaryopoeza přítomná také třeba ve slezině, v játrech, ale po narození je výhradně tedy v kostní dřeni. Trombocyt, destička nám přežívá 10 dní. To znamená, že to, když si matematicky vlastně promítnete, tak každý den jedna desetina trombocytů musí být nahražena. A normální počet trombocytů, důležitá věc, my to měříme
v těchto jednotkách 10 na 9 na litr, tak je 150 až 450. Musím říct, že ta horní hranice je taková trošku zamlžená. Některé analyzátory jsou nastaveny na 400, některé 430 a tak. Ale ta dolní hranice je poměrně pevná, je to těch 150. Tohle je schéma, které si můžete najít kdekoliv na internetu, v jakékoliv vlastně lékařské učebnici. Já jsem tady, když jsem si to kopíroval, tak jsem zjistil, že vlastně tady tohle to není úplně dobrý obrázek, protože ten megakaryocyt, či ta zárodečná buňka pro destičky, je tady příliš malá, ale za chvilku vám to ukážu vlastně naživo. To je schéma, jak zrají, jak se vytvářejí jednotlivé linie krvinek v kostní dřeni z té buňky kmenové. Tady je někde kmenová buňka. Kmenová buňka, to je pramáti vlastně všech buněk, alespoň těch hematopoetických, ze které pod nejrůznějšími vnitřními a vnějšími vlivy potom zrají postupně přes nejrůznější kroky, kterým říkáme prekurzory, tak zrají jednotlivé tedy linie krvinek. Takže tady vidíte, že vlastně leukopoezu nazýváme to, jak zrají bílé krvinky, sem patří částečně i monocyty, ale také hlavně červené krvinky, tomu zase říkáme erytropoeza, no a ty třetí, to jsou destičky v té trombopoeze, jak jsme si říkali, tak přes ten megakaryoblast, megakaryocyt, tak tady potom se odštěpují z megakaryocytu právě destičky. A tady tahle ta obluda, to je prosím megakaryocyt. Proto, když jsem říkal, že tady jsem trošku nespokojený, že ty výtvarníci to nakreslili moc malé, tak vemte si, že tady tenhle ten, toto všechno je megakaryocyt, tady tohle. A tady vlastně jsou prekurzory těch bílých krvinek, červených krvinek a tak dále. No, kde se berou ty destičky? Tady z té velké buňky se odštěpují, tady vidíte náznaky už takových ohraničených, oni se ohraničují, demarkační linie vznikají, cytoplazmy a cytoplazmatické membrány a odštěpují se postupně tedy destičky. Takže megakaryocyt vypadá takto, je to největší buňka, kterou můžete vůbec v kostní dřeni zastihnout. Tohle to je megakaryocyt na, to říkáme, ultrastrukturálním obraze, to znamená pod elektronovým mikroskopem. A proč vlastně ho tady takhle zobrazuji? No, protože tady jsou vidět ty demarkační linie, tady je dokonce vidět, jak se jednotlivé ty destičky odštěpují a hlavně jsou tady vidět granula. Ona, ten megakaryocyt, toto je normální megakaryocyt, tohle to je megakaryocyt pod vlivem protilátek, ale to si řekneme až později. Megakaryocyt totiž a destička obsahují spoustu granul. My je rozdělujeme na alfa granula, denzní granula, to není tak úplně důležité, ale jsou to vlastně váčky, které se v té destičce jsou lokalizované a v ní je řada důležitých látek. Já bych tady asi vypíchnul třeba von Willebrandův faktor, což je vlastně takové lepidlo, které, když dojde k porušení cévy, tak přispěchá první a začíná nalepovat tu destičku právě na tu porušenou cévu. A potom jsou tam v jiných granulích, jsou působky další, které vlastně také pomáhají stahnout tu krvácející cévu, aby ona se kontrahovala, stahla a snížila vlastně ten svůj průsvit a nekrvácela tolik. Důležité na destičce nejsou jenom ten vnitřek, ta granula, ale taky povrch, protože tam je řada receptorů a řada struktur, které jednak pomáhají té správné funkci destiček a bohužel, ale jsou také často terčem třeba protilátek, terčem toho, proč v některých situacích těch destiček se nakonec nedostává. Tak a tady si trošku odbočím, si dovolím odbočit do historie, protože to si myslím, že je pro vás taky zajímavé, jak vlastně ta věda, ta medicína v té hematologii se vyvíjela. A dovolil jsem si tady upozornit na to, že my třeba dneska, a to se týká všech oborů, se můžeme lehce pousmát nad tím, jak naši kolegové před 100, 150, 200 lety, co si mysleli o té problematice, kterou my studujeme dnes, o které my víme to, co víme dnes, ale musíme je mít ve velké vážnosti, protože vlastně jenom díky ním, jenom díky těm krokům a často v rámci nejrůznějších slepých uliček, ale krokům, které oni udělali, tak my dneska můžeme vědět to, co víme a doufejme, že taky naši následovníci si nás budou náležitě cenit. Takže pozor, to, co už říkal Isaac Newton, a sice pokud vidím dál, tak jenom proto, že stojím na ramenou těch svých předchůdců, těch svých obrů. No?
A proč o tom mluvím? Tak první takový obr, kterého si musíme vážit a který vlastně přišel na to, že vůbec destičky existují. Ono totiž v 18. století byly objeveny bílé, červené krvinky, bílé krvinky, ale dlouho se spekulovalo o tom, že tam musí být ještě někde v krvi nějaký třetí element, protože ta krev nakonec má i, je tekutá a musí se někdy zastavovat a ty červené krvinky od toho nejsou, bílé nejsou, tak tam něco ještě musí být něco navíc. A tento Giulio Bizzozero vlastně v anglické literatuře poprvé na zvířeti, na prasátkách guinejských dokázal zdokumentovat tedy vlastně agregát destiček, který vy tady vidíte a které poprvé teda v nejrůznějších jazycích tedy nazval piastrine, anglicky platelets. To je to, co i uvidíte v dalších diapozitivech, ta zkratka PLT, PLT, platelets, čili destičky. Takže to je můj oblíbenec William Osler. William Osler, který vlastně v newyorských přednáškách na konci 19. století, čili když si vezmete, že ono je to tak 140 let, co známe destičky, tak ten je poprvé vlastně ve svých slavných newyorských přednáškách popsal a řekl, ano, tady jsou takhle a jsou to ty elementy, které jsou zodpovědné za krevní srážení. Proč je můj oblíbenec? On to byl takový zajímavý muž, on byl nakonec původem tedy Kanaďan, on pocházel z rodiny anglických pirátů, kteří se v 18. století usídlili v Kanadě. Jeho otec taky dělal lodního lékaře a William Osler nakonec byl zakladatel jedné důležité americké, ve Spojených státech americké instituce, a sice John Hopkins Hospital, který je v Baltimore, nevím, jestli jste tam někdy byli, na východním pobřeží. Je to slavná instituce, něco jako Mayo Clinic nebo Harvard a tak podobně. To se řadí do těchto institucí a byl vlastně jim zakladatelem. A proč mám asi úplně nejradši, protože dělal takové až extravagantní kousky, například on obviňoval některé medicínské časopisy tenkrát na konci 19. století a jeden z těch časopisů se jmenoval Pennsylvania Medical Journal, že tam vycházejí nesmysly, že prostě opublikují všechno a že je potřeba se nad každým článkem zamýšlet a udělat takzvané peer review a že to, co tady ten pensylvánský plátek publikuje, takže to je prostě absolutní kolikrát nesmysl. A oni se s ním hodně přeli, neměli ho rádi, no tak on si jednou dělal tu práci a přijel do Filadelfie, do Pensylvánie, ubytoval se tam pod cizím jménem v hotelu, ty hotely ještě střídal a poslal do tady tohohle toho časopisu článek, tenkrát to bylo takové na tehdejší dobu lehtivé téma o jakýchsi poruchách erekcí a oni mu ten článek naprosto nesmyslný otiskli v tom časopise. No ale ještě si zkontrolujem, protože v tom, nebo v těch hotelích se zapisoval pod cizím jménem a tvrdil o sobě, že vysloužilý vojenský lékař, tak si ho přeci jenom přijeli zkontrolovat, on vždycky těsně předtím unikl, ale ty portýři hoteloví řekli, ano, tady ten pán, teď už nevím, co to bylo za jméno, co si vymyslel, tady bydlí, to je pan doktor a tak, no nic, tak mu to nakonec otiskli a on potom samozřejmě vystoupil s tím, podívejte se, jaký nesmysl jste otiskli, protože jak jsem vás dokázal napálit a v podstatě trvalo jenom pár let a ten Pennsylvania Medical Journal zanikl. Takže takovéhle kousky William Osler dělal a on je v podstatě taky jeden z mužů a žen, kteří jsou autoři toho dneska tomu říkáme koncept peer review, to znamená hluboké a těžké kompetitivní tedy posouzení toho daného odborného článku a vlastně na tom celá ta dnešní věda na těch takto přísně posouzených článcích samozřejmě stojí. Takže William Osler a psal ty destičky. To, co, jak se destičky tedy projevují při svém nedostatku, tak tomu říkáme trombocitární krvácení. A často používáme slovo purpura. Purpura, odkud se vzalo, no už z antického Řecka, jak tady vidíte, a tenkrát to nazývali porfíra, barva nachu, podle takového šnečka. Oni tenkrát barvili látky a takoví ti aristokratičtí senátoři v Řecku a nakonec i v Římě, tak vždycky měli ten šál nebo měli tu togu v purpurové nebo v té porfírové barvě, v barvě nachu, tak odtud tedy ta purpura.
teď zpátky, k čemu ty destičky jsou a jak vlastně vypadá ta hemostáza. Čili bavíme se o tom, jak se staví krvácení. No, ona má tři fáze, ale nejdou po sobě, nejsou takzvaně konsekutivní, oni jsou v podstatě zároveň. A to je především při poranění, dochází ke stažení cévy, potom přispěchají, ale jak jsem říkal, to jsou milisekundy, přispěchají krevní destičky, které adherují teda na tu porušenou cévu za pomocí toho von Willebrandova faktoru. Vzniká tedy takzvaná primární prvotní krevní zátka a pak se aktivuje takový rozpustný koagulační systém, za chvilku vám ho ukážu, a vytvoří se definitivní trombus. Čili když si to takhle schematicky ukážeme ještě, tak tady vidíte ty platelets, čili destičky, jak jdou k cévě, a tady výsledek toho koagulačního systému je takzvaná fibrinová síť. Ten koagulační systém probíhá knižně, tedy didakticky podle kaskády, ale on je vzájemně propojený. A to jsou tedy rozpustné koagulační faktory, které nám plavou v plazmě, čili to jsou rozpustné proteiny a enzymy, které plavou v plazmě. Vzájemně na sebe navazují, vzájemně se ovlivňují, reagují, tvoří aktivní formy a ve výsledku tedy potom aktivují trombin, to je důležitá struktura, který potom pomáhá aktivovat fibrinogen a měnit ho na fibrin. Čili ta fibrinová síť potom zavezme destičky do sebe. Takhle to vypadá zhruba schematicky, nechci vás tím úplně si znavit, ale jsou to tedy ještě jednou rozpustné nejrůznější proteiny a enzymy, které vzájemně reagují a ve výsledku dělají fibrin. To, co, proč jsem vlastně toto sem dal, i tento diapozitiv, je, že ta destička, čili ta aktivovaná destička, activated platelet, je důležitým povrchem pro účinek a pro aktivaci toho koagulačního systému. Čili ona nejenom, že se nalepuje na tu ránu, ale ona tvoří svým povrchem také důležitý systém, který pomáhá aktivovat ty rozpustné koagulační faktory. No, trombin je důležitá struktura a fibrinogen tady vidíte zase, jak už ten fibrinogen tvoří pomocí fibrinu tu síťku. No a když se podíváme vlastně taky na obrázek elektronového mikroskopu, tak to je to samé, tady je poranění tedy destičkového, tedy cévního povrchu, nějak těm buňkám tady na povrchu cévy vevnitř, které koukají do vnitřku té cévy, říkáme endotélie, tady už nejsou, ale jsou tady ty destičky, které právě pomocí toho lepidla, jak už jsem říkal, von Willebrandova faktoru, se začínají adherovat a tady vidíte i ta granula. No, no a oni právě ty destičky poskytují ten svůj povrch k tomu, aby to tady samozřejmě nemůže být vidět, tedy v elektronovém mikroskopu, aby se aktivoval ten koagulační systém správně. A tohle to je ještě to samé. Tady jenom vyznačen ten von Willebrandův faktor. To je tady tohle. Von Willebrandův faktor je obsažený jak v těch endotelových buňkách, tak hlavně v těch granulích těch destiček. Čili oni ho při té agregaci, když ty destičky nasedají na tu povrch, na tu poraněnou cévu, na ten poraněný nebo obnažený cévní povrch, tak ten von Willebrandův faktor tam je těmi destičkami uvolňován a funguje tedy jako lepidlo. To je důležitá věc, protože poruchy von Willebrandova faktoru, jeho nedostatek, jeho špatná struktura potom vedou k řadě onemocnění. No a ve výsledku potom, když už se vytváří tedy ta definitivní zátka a potom se hojí, dochází k hojení, tak tady je vyznačeno vlastně prorůstání hladké svaloviny, která je součástí té cévní stěny a ta definitivně tedy zacelí tu poraněnou cévu. No a tím, jak víme, jak je krvácení tedy stavěno, tak také krvácení může být z těchto třech příčin zhruba. A to je z cévních příčin a na to je relativně vzácná situace v našich podmínkách. Existují nejrůznější vrozené syndromy, které díky tomu, že je nedokonale vazivo v té cévě, tak ty cévy mohou propouštět krev a tedy docházet ke krvácení. Nebo to mohou být ty poruchy koagulačního systému, to jsou ty rozpustné faktory, jak jsme si říkali, jako i ten faktor 12, 11 a nejčastější je teda porucha ve faktoru 8 a 9 a to jsou takzvané hemofílie, to jste určitě slyšeli. No a potom je řada krvácení právě z destičkových příčin, o kterých se zmíním podrobněji, protože dneska jsme si řekli, že se budeme zabývat destičkami.
Tak, ale přeci jenom, abych vám dal nějaký obraz o tom, jak třeba, nebo co jsou to za syndromy a za choroby, které vedou k těm krvácením z cévních příčin. Tak nevím, jestli jste někdy slyšeli Marfanův syndrom, který je, to je syndrom, který je mimo jiné spojen s takovou hypermobilitou v kloubech, to chvilku ukážu. A potom jsou to další nejrůznější syndromy, které jsou pojmenovány buď to po pacientech, u kterých byly, byl takový zvyk, u kterých byly diagnostikovány, nebo většinou po svých objevitelích, nebo ty, kdo je poprvé popsali. Tak takhle například vypadá i ten Marfanův syndrom. Tady vidíte, jak vlastně ta noha, ta dlaň, tady ty klouby, jak mohou být hypermobilní, že se vlastně dokážou téměř až převrátit. Takhle vypadá třeba pacient, který má taky nedostatek podkožního nebo nedostatečnost podkožního vaziva s Ehlers-Danlosovým syndromem a tak dále. A to jsou tedy situace, nakonec tady je to i vidět. Vidíte, že tady jsou vyjádřené i ty modřiny, kdy díky nedostatečnosti toho cévního vaziva tak dochází k průniku krve. Nejvíc je to vidět na kůži samozřejmě nebo na sliznicích a může tedy dojít ke krvácení. Tak to je, ale to je vzácná věc. To, co asi se vy třeba učíte, často je nedostatek vitaminu C, zvaný kurděje třeba, že skorbut, tak to už se dneska nevidí, ale je to taková oblíbená učebnicová věc. Tak vlastně ty kurděje mohou vést také k nedostatečnosti vaziva cévního a kromě toho, že těm pacientům nebo člověku vypadají zuby, tak také více krvácí. Myslím si, že to, co víc asi znáte, tak jsou hemofilie. O tom jistě víte, že to je krvácivá porucha. K ním ovšem patří, k těm krvácením z poruch koagulačního systému, tak patří také ta von Willebrandova choroba. Zase dokážete si představit, že když tam chybí to lepidlo, ten von Willebrandův faktor, o kterém už jsem se několikrát zmínil, tak tam není dokonalá, zejména ta primární zátka a ten pacient, ten člověk může více krvácet, mít tendenci ke krvácení. No, a teď se konečně dostáváme k těm destičkám. Tak, znova ta terminologie. Říkali jsme si, trombocytopenie, málo destiček, trombocytopatie, špatné destičky. Často jsou to také kombinované poruchy a trombocytóza, tak to je případ, kdy je destiček více. To, jak my je dělíme, tato onemocnění nebo ty příčiny, tak na takové, to vůbec v medicíně jsme nadělení experti, tak my je dělíme na základní skupiny a to jsou na získané a vrozené. Všechno může být získané a vrozené a něco může být i vzácné a něco časté. To, co je důležité, je, že řada třeba onemocnění, a vůbec to se týká celé medicíny, řada onemocnění nemusí mít žádné příznaky, ty pacienti nemusí mít žádné obtíže, anebo nemusí mít obtíže jaksi spontánní, ale objeví se až tehdy, když takzvaně k něčemu dojde, když se třeba vytrhne zub a najednou pacient z nějakého důvodu těžce krvácí, zubař je ve stresu, protože má louži krve v ordinaci, nikdy to neviděl. Takže to se takhle skutečně může odhalit i krvácivá porucha, ať už získaná nebo vrozená. Nejčastěji se tedy ta onemocnění destiček projevuje krvácením, ale jsou také onemocnění destiček, která se projevují trombózou. A to, jak jsme si říkali, to je ta situace, kdy naopak vzniká tedy neobvyklá sraženina v uvnitř cévy, trombóza. A tady jsem se to snažil graficky ještě vyznačit. Ta trombóza je nejčastější u pacientů, mluvíme-li o destičkách, u pacientů, kteří mají tu trombocytózu, to znamená, že mají, to je logické, mají víc destiček, než je potřeba, to znamená, že spíše než krvácení byste čekali trombózu, patologické utváření toho trombu, krevní sražení. To je pravda, ale když těch destiček, nebo když ten počet destiček přesáhne určitý limit, tak dokonce ti pacienti spíše krvácejí. Tak, krvácení z destičkových příčin. Tak jsem si myslel, že to bude lépe vidět. Ale ono to, ale vy to asi vidíte. Vidíte to? Dobře. Jo. To je ta purpura. Když je tady ta jednotlivá tečka taková kožní,
Prosím vás, to vzniká spontánně. Ten pacient nebyl zbyt nikde, jo? Tak takhle to vznikne spontánně. To je spontánní purpura při nedostatku destiček. Té jedné tečce se říká petechie a když se to takhle vyseje úplně masivně, hodně, tak tomu říkáme purpura. Takhle také může vypadat purpura. Myslím, že je patrné, to vás jistě zarazí na první pohled. Samozřejmě, že u pacienta, který dělá normální denní aktivitu, který neleží jenom v posteli, tak se ta purpura díky hydrostatickému tlaku objeví hlavně na dolních končetinách. To má logiku. Tak, abych připomněl, odkud se vlastně to slovo purpura objevuje. A teď k té trombocytopenii. My jsme si říkali, že ten limit je 150 dolní. Dolní limit je 150 krát 10 na 9. Nicméně, my se v reálu začínáme menším počtem destiček zabývat až tehdy, kdy klesne pod 100 krát 10 na 9. Je řada vrozených, zcela nevýznamných trombocytopenií mezi 100 a 150, které nedělají žádné klinické obtíže. Jako těžkou trombocytopenii potom označujeme, když ten počet destiček je pod 20 krát 10 na 9. Ono od přírody se nám dostalo o něco víc destiček, než potřebujeme. Takže my třeba v klinické praxi, když máme pacienta s trombocytopenií, s nedostatkem destiček a potřebujeme ho indikovat nebo udělat u něho nějaký invazivní výkon, nebo ho čeká třeba nějaký invazivní výkon, operace plánovaná, neplán, porod třeba, taky to bývá velmi častý problém, tak tomu stačí, když je těch destiček 50 krát 10 na 9. No? Čili on ten pacient nepotřebuje těch 150, my nepotřebujeme vlastně tolik destiček, stačí 50. A když se podíváme na tu příčinu, proč ty destičky, proč jich je méně, no tak jsme si říkali, že jsou získané trombocytopenie, ty jsou daleko nejčastější, ale velmi vzácně, potom jsou to určité, to vám potom jeden syndrom ukážu, určité vrozené trombocytopenie, které jsou často kombinované s trombocytopatiemi, čili se sníženou funkcí destiček, no a ty mají nejrůznější až bizarní názvy podle většinou svých objevitelů, protože v tom 19. a v první polovině 20. století bylo ambicí každého lékaře něco popsat a nechat to po sobě pojmenovat. Takže těch syndromů máme X, ale v zásadě vždy mluvíme o trombocytopenii nebo o trombocytopatii. No? To, co nás trápí v praxi, je pseudotrombocytopenie. Pseudotrombocytopenie to je případ, kdy díky tomu, že destičky toho pacienta, nebo nás všech, reagují nenormálně v té odběrové zkumavce, tak dělají takzvané clumps, takové zhluky a ten analyzátor automaticky, ve kterém se počítají, tak je vyhodnotí jako jednu buňku a nikoliv jako třeba těch 30, co tady je. A ti pacienti jsou úplně zdraví, akorát, že přijdou ke svému praktickému lékaři, ten udělá krevní odběr. Oni nemají žádné modřiny, krvácivé obtíže, vůbec nic, ale uvedou tedy toho svého ošetřujícího lékaře ve stres, protože mu přijde výsledek z laboratoře, že mají třeba 4 destičky, 2 destičky. Lékař volá na hematologii, posílá rychlou záchranou, pacient ohrožení života. Pacient přichází po svých, bez známek krvácení. My to zopakujeme, zjistíme opravdu, že tam málo destiček, krevní obraz jinak úplně normální, ale pak uděláme fintu a sice, když vidíme, že pacient nemá žádné krvácivé obtíže, tak uděláme nový antikoagulační roztok v té zkumavce založený na heparínu obvykle a tam zjistíme, že má úplně normální počet destiček. Čili bohužel se stalo v minulosti, že pár takovýchhle pacientů třeba uniklo, byli léčeni pro trombocytopenii a vlastně to byla špatná diagnoza. To se stát může, musíme na to myslet, všichni na to musí myslet. Ta frekvence je jeden z tisíců odběrů. Jeden z jednoho tisíce odběrů může mít tuhletu pseudotrombocytopenii. Takže kdyby se vám to někdy stalo, že najednou vám volá váš praktický lékař, teď vy nemáte žádné destičky, nepanikařte, ať on nepanikaří, může to být klidně trombocytopenie, pseudotrombocytopenie. Tak. Ale samozřejmě, že musíme odlišit všechny ty ostatní, některé i vážné a vážná onemocnění, které k trombocytopenii mohou vést. Jako je, a to je úplně nejčastější, zvýšená destrukce destiček v periperii anebo spotřeba. A to jsou zkratky, kterým se dneska více budeme zabývat, a to je ITP anebo TTP.
mají jako dlouhé názvy, ale to vám všechno objasním. Taky se někdy může stát, že u pacientů, kteří mají jiné choroby, jako je třeba zvětšení sleziny, nebo choroby, které jsou provázeny zvětšením sleziny, tak se v té slezině ty destičky mohou shromažďovat, ukládat a vlastně v tom krevním obraze je jich potom méně. Čili to může být také příčina trombocytopenie. U pacientů, kteří jsou například po těžkých úrazech s krvácením, kteří potřebují masivní krevní transfuze červených krvinek, tak pokud nejsou doplňovány i transfuzemi destiček, tak může po čase, třeba po jednom dni, když těch transfuzí může být 10 nebo 20, to není zase tak velká výjimka, může být takovému zředění vlastně těch destiček v té krvi, že potom je jich málo díky jenom tomu prostému zředění. No a to, co je naštěstí méně časté, vzácné, speciálně u pacientů, kteří nemají žádné příznaky, a co, ale čím se zabýváme nejvíce my, hematologové, tak je nedostatek destiček z nejrůznějších krevních chorob, jako je například, jako jsou leukémie, jako jsou choroby myelodysplastický syndrom nebo některé lymfomy a tak podobně. Do toho nebudeme zabíhat. To, co je úplně nejčastější, znovu zopakuji, tak je trombocytopenie díky zvýšené destrukci, likvidaci destiček a jsou to většinou za to zodpovědné protilátky, naše vlastní protilátky v periferní krvi. Tak, to je tohle. Tady tedy k těm zásadním zkratkám. TTP je trombotická trombocytopenická purpura a ITP, což je úplně nejčastější příčina trombocytopenie, je imunitní trombocytopenie. Když se tomu také říkalo imunitní trombocytopenická purpura. Jsou to složité názvy, já vím, ale já ještě 10x nejméně zopakuju. Takže budeme se zabývat hlavně tímto ITP, to je úplně nejčastější příčina trombocytopenie, a potom částečně tou TTP. No? Tak, imunitní trombocytopenie. Vyrábíme si autoprotilátky proti vlastním destičkám. A to je celý obor v medicíně, který se zabývá autoimunitními onemocněními. My máme onemocnění nejrůznějšího původu, ale také řada z nich je způsobena tím, že si naše tělo, náš imunitní systém, přemrštěně reaguje na naše vlastní tělesné struktury a vytváří si protilátky anebo posílá proti nim buňky proti těm vlastním strukturám. A jedna z takových typických chorob je právě imunitní trombocytopenie. A proč si ty protilátky děláme, tak to my přesně úplně nevíme, ale velmi často je ta tvorba těch protilátek navozena virovou infekcí, chřipkou, také někdy třeba i vakcinací, očkování proti některým chorobám. Asi poprvé, zase malá odbočka do historie, asi poprvé tuto chorobu popsal Verhoef. Verhoef byl slavný lékař, který působil dokonce na anglickém dvoře a označil ji jako morbus maculosus hemorrhagicus latinsky. Popsal dvě takové dívky, jedna z nich se spontánně úplně uzdravila a druhá ne. A pravděpodobně popsal vlastně to, čemu my dneska říkáme akutní a chronickou ITP. Tak, my tu imunitní trombocytopenii definujeme počtem destiček pod 100x10^9. Říkal jsem, že nejdůležitější jsou ty protilátky, to znamená, tvoříme si proti nim protilátky. A zároveň, to je relativně nový poznatek, my víme, že ta kostní dřeň, která by je měla tou megakariopoezou pomocí těch velkých megakariocitů doplňovat, tak nepracuje úplně dobře u tohoto onemocnění. Jak je to časté onemocnění? Zas tak úplně časté není, ale je to jedna z nejčastějších příčin té trombocytopenie. To, že jde o autoimunitní chorobu, tak to se dlouho nevědělo. A vlastně v polovině 20. století existoval lékař, který se jmenoval Harrington, který působil, teď jsem zapomněl, je to stát Missouri a hlavní město státu Missouri, zná to někdo? St. Louis je stát Missouri. Tak tam působil Američan a ten se dlouho hádal na vědeckých kongresech o tom, zda speciálně k tomu jsou náchylné mladé ženy, zda ty mladé ženy, když takhle krvácejí a nemají destičky, že to určitě musí být nějaká protilátka. Musíte myslet, že tehdy byla imunologie a analýza protilátek teprve vlastně ve svém zrodu.
A oni mu nevěřili a on udělal neuvěřitelný pokus na dnešní dobu. Na dnešní dobu on pracoval v laboratoři a sobě a 9 dalším pracovníkům v uvozovkách, dobrovolníkům ze své laboratoře, nainfundoval, když měli stejnou krevní skupinu, nainfundoval od jedné pacientky plazmu, vzal prostě krev od ní, odseparoval plazmu a nainfundovali si tu on a 9 dobrovolníků z jeho laboratoře si nainfundovali tuhle plazmu, aby dokázali, že prostě v té plazmě musí být nějaké protilátky. No, dokázal to, protože do 24 hodin on sám začal těžce krvácet z nosu a měl prokrvácené spojivky. To si asi úplně nemyslel, že to byl nejlepší nápad. A dva dalšího spolupracovníci, jeden krvácel do střeva, druhý taky do spojivek, ty ostatní teda nekrvácili, ale měli těžce snížené destičky. Ale naštěstí do týdne se to všechno upravilo, tehdy ještě transfuze destiček neexistovala. Takže takovýto hrdinský, dneska bychom řekli bláznivý pokus Harrington v rámci svých vědeckých sporů udělal, ale hlavně, jak jsme si říkali o těch publikacích, hlavně o tom napsal v dobrém časopise, takže se to opublikovalo a to byl jeden ze základních důkazů o tom, že je to autoimunitní onemocnění, nebo jedna z takových definicí autoimunitních onemocnění je to, že se dají přenést. Dají se přenést pomocí těch protilátek, ano, z jedince na druhého jedince. Tak to je taková zajímavost. Jinak vidíte zde, že vlastně nejčastěji tím trpí pacienti ve vyšších věkových kategoriích. O něco častěji v těch vyšších, tedy muži, ale jinak převažují v těch středním a mladém věku ženy. Jenom u dětí do 5 let jsou to častěji zase chlapci. Tak, tady to symbolizuje, tenhle diapozitiv symbolizuje tedy tu tvorbu protilátek. Možná, že víte, že za tu jsou zodpovědný B lymfocyty. Když se navážou ty protilátky na povrch destičky, tak jsou potom ty destičky s těmi navázanými protilátkami likvidovány ve slezině. Ale to, co je důležité, je, že v játrech se nám tvoří působek, kterému říkáme trombopoietin, který stimuluje tu trombopoezu a který u té ITP není úplně v dostatečné výši. A abych vás úplně tady zhrozil, tak takhle vypadá velice zjednodušená představa o tom, jak vlastně ta regulace tvorby těch protilátek funguje. Tady nebudem zabíhat do podrobností, ale snad jenom, že existují důležité regulační buňky, kterými označujeme FOXP3 pozitivní buňky a které se produkují v przlíku, v tymu, které mohou za imunitní regulaci i u imunitní trombocytopenie a takhle vypadají ty protilátky. My máme v zásadě protilátky proti 2 strukturám. Teď je takovým hitem studovat tento typ protilátky proti glykoproteinu 1, protože se zdá, že by pomocí některých antivirových prostředků mohla ta protilátka nebo produkce té protilátky být snížena. Jinak. ITP může vzniknout jaksi primárně, ale může také vzniknout sekundárně. A jednou z skupin pacientů častěji postižených tou ITP jsou HIV pozitivní pacienti. Čili ten HIV virus tam hraje rozhodně důležitou roli právě v tom spouštění toho autoimunitního mechanismu. Jinak diagnózu ITP, diagnóza, my v medicíně máme diagnózy, pro které máme jaksi specifický test. Tak například, když jde o infekci HIV virem, tak uděláme test, je pozitivní a diagnóza jasná. U ITP to je jedna z diagnóz, které my jaksi uzavíráme takzvaně per exclusionem, to znamená po vyloučení všech ostatních příčin těch trombocytopenií, tak potom teprve říkáme, že jde o imunitní trombocytopenii. Tomu říkáme tedy per exclusionem. Bohužel neexistuje žádný spolehlivý specifický test, kterým bychom dokázali, že to je ITP. My je klasifikujeme dál na ITP, které trvají krátkou dobu a dlouhou dobu. Ty, které trvají dlouhodobě, tam říkáme chronické. A jak jsme si tady říkali, ty primární ITP, to jsou ty ITP, kde tu příčinu úplně neznáme. Sekundární, jako je například u těch HIV pozitivních pacientů, tak tam ta příčina je zjevná. A my všechny pacienty s ITP, kteří mají méně destiček, neléčíme. My je léčíme tehdy, když destičky klesnou pod 30, anebo pokud pacienti krvácí a mají víc než 30x10^9 na litr destiček, anebo je čeká nějaký invazivní výkon, nebo třeba porod, jsou těhotné ženy a tak dále.
Tady je to důležité si uvědomit, že čím je člověk starší, tak tím má větší riziko vážného, ať už fatálního nebo nefatálního krvácení. Čili pacienti, kteří jsou starší, tak ty musíme léčit více a dříve. Jinak třeba děti, když mají nedostatek destiček u ITP, tak velmi často neléčíme, což je obtížné. Představte si takové batole, nějaké tříleté, že dvouleté, které je vlastně neřízenou střelou, všechno na sebe strhává, padá, skáče, často padá na hlavu, tak je to obtížné ho uhlídat, ale ten algoritmus léčebný pro tyto malé děti s akutní ITP je, že snažit se neléčit, protože u nich to onemocnění spontánně a často je právě uvezeno virovou infekcí, spontánně odeznívá do několika dní. U dospělých bohužel tomu tak není, dospělí ti mají většinou chronickou ITP a tam tu léčbu zahájit musíme. Takže znovu, purpura, takhle mohou být vypadat ty prokrvácené sliznice. Toto bohužel je naštěstí vzácné, ale nejhorší vlastně, čeho se u nedostatku destiček u ITP můžeme dočkat, a to je takzvané intrakraniální krvácení. Tohle to je CT vlastně mozku, kde tady vidíte, i vy určitě poznáte, že tady je něco, co tam asi být nemá, co není na druhé straně, a to je právě to krvácení. To je velice vážná, naštěstí extrémně vzácná u ITP komplikace, která se musí řešit urgentně a bohužel pacienti mívají potom trvalé následky. My jsme si ukazovali normální destičky, ty destičky u ITP jsou často velké, takže vypadají skoro jsou až velké jako červené krvinky. A tady jsme si říkali, že je tedy primární ITP a pozor, jsou i sekundární u jiných onemocnění, jako je například postvakcinační ITP a jako je dalších řada chorob. A my jsme si také říkali u těch pacientů HIV pozitivních, že je to jistý spouštěč ITP. Léčba ITP, tak Verhof léčil ITP elixírum acidum haleri. No, tady studenti, co mají chemii, jestli pak víte, co je to elixírum acidum haleri. Ví to někdo? Elixír? Tak, je to zředěná kyselina citronová. Takže zředěná kyselina citronová, to samozřejmě není účinné. Ale protože u těch ITP dochází ke spontánním ústupům, jak jsem vám říkal, u těch dětí, tak velmi pravděpodobně i Verhof viděl něco, co bylo tedy spontánním ústupem a co možná přičítal chybně tedy té kyselině citronové. Jeho kolega o pár let později Vian nám doporučoval, že, a znovu, uvědomme si, že stojíme tedy na ramenech obrů, to není žádný výsměch. Nicméně bylo zajímavé, že tuto chorobu doporučil léčit přiměřenou fyzickou námahou na čerstvém vzduchu, to je v pořádku, a dobrou stravu a pitím hojného množství vína. Nedoporučuje, jestli bílého či červeného, to už tam nepsal, ale tehdy dokonce byla takováto doporučení, či aspoň vidíte, jak se medicína dokázala vyvíjet. Nicméně, prosím vás, vraťme se na začátek 20. století, to je hrozně důležitá věc. Paul Katznelson ve 24 letech, to byl student tady místní lékařské fakulty na Karlově univerzitě, ale abychom si zase tady moc neholedbali, tenkrát Karlova univerzita se nemenovala Karlova, ví to někdo, jak se jmenovala? Za Rakouska-Uherska se jmenovala Karlo Ferdinandova univerzita a lékařská fakulta měla dokonce dvě části, jednu českou, malou, a velkou německou. A on působil a učil se na německé části Karlo Ferdinandovy univerzity a byl žákem jistého Schloffera, slavného chirurga, po něm se jmenuje taky řada v medicíně výkonu, a přesvědčil toho svého profesora, tento student medicíny, Katznelson, přesvědčil, že se mu zdá, že ti pacienti, kteří krvácejí a mají málo těch destiček a mají velkou slezinu, že by bylo dobré jim tu slezinu vyoperovat. I když ji mají malou, i když ji mají velkou. Že prostě ať to zkusí. A představte si, že ten Schloffer to fakt zkusil. To bylo v roce 1916, takže my letos slavíme 100 let od vlastně prvního skutečně léčebného výkonu na ITP. A ten pacient se potom uzdravil. A od té doby splenektomie, my tomu říkáme splenektomie, odnětí sleziny u imunitní trombocytopenie, je opravdu do dneška standardní součástí v určité fáze léčby ITP.
Tak, dnes my v té první linii, čili na začátku toho onemocnění, podáváme hormony, kortikosteroidy jim říkáme, nebo vysokou dávku intravenózních imunoglobulínů, pokud potřebujeme, aby pokud ten pacient má opravdu těžké krvácení. Takových pacientů naštěstí je málo, jak jsme si říkali. A při opravdu životohrožujícím krvácení i transfuze trombocitů. Pokud to nefunguje a řada pacientů bohužel na to neodpoví, tak máme ve hře už několik zase takzvaných léčebných modalit. Jedna z nich je to odejmutí sleziny, ale to se snažíme dnes odsunout až do dalších linií. Máme monoklonální protilátko rituximab a máme agonisty trombopoietinového receptoru, k tomu se dostanu. Takhle vypadá operace sleziny, se to taky ani moc dobře vidět, ale aspoň máte jakýsi věm z toho. Ta splenektomie je zatím dnes tedy nejvíce tedy kurativní, to znamená s nejvyšším léčebným potenciálem výkon u té ITP. Nicméně pár pacientů, určité procento pacientů, potom přeci jenom zase se vrátí k té trombocytopenii. Ale to, co nám nejvíc vadí, je dlouhodobý efekt té splenektomie. A sice, že pacienti asi víte, že slezina je dost důležitá při vývoji imunitního systému a že pacienti bez sleziny jsou o něco ve větším riziku vůči některým těžkým infekcím. My tomu říkáme anglicky overwhelming post-splenectomy infection. A jsou to infekce takzvanými enkapsulovanými bakteriemi, nejčastěji z rodu Streptococcus pneumonia, ten je nejčastější. Takže ti pacienti jsou určitým způsobem imunitně handicapováni, nejvíce tedy 2 roky po té splenektomii a proto u nich indikujeme preventivní užívání antibiotik po rok až 2. Jsou některé systémy, třeba v Británii, doporučují až celý život být na preventivních dávkách penicilínu. Čili to je jistá nevýhoda té splenektomie, proto my se jí snažíme dneska, nechci říct vyhnout, ale spíše ji odsunout do těch pozdějších linií. To, co máme jaksi v tom takzvaném armamentáriu při léčbě ITP, tak jsou nejrůznější další látky, ale to, co my v podstatě nejvíc používáme, myslím, že to bude jiná barva, je dnes agonisté receptoru pro trombopoetin. A jeden z nich se jmenuje romiplostým, je to malá molekula, která se váže na jeden receptor toho megakaryocytu a působí větší produkci destiček, který jsem říkal, že právě to vychází z toho poznatku, že ta činnost té kostní dřeně není úplně dokonalá u ITP. A vidíte, že v těch studiích oproti placebo, to placebo je tady to bílé, tak ten efekt byl daleko větší, nejenom na počet destiček, ale i na redukci toho krvácení nebezpečného, které nás samozřejmě nejvíc zajímá. No a teď jenom krátce o těch dalších dvou příčinách nebo chorobách spojené s trombocytopenií, a to je TTP a hemolyticko-uremický syndrom. Tak, trombocytopenická purpura je to vzácné onemocnění, které může být vlastně také autoimunitní. A sice, to vám ukážu na dalším diapozitivu, jde o tvorbu autoprotilátky proti vlastně jednomu enzymu, který zpracovává von Willebrandův faktor. To onemocnění ale začíná velice náhle, často se projevuje ztrátou vědomí nebo poruchou vědomí, horečkou, může imitovat i zánět mozkových blan. A důležitou známkou toho onemocnění je to, že se vlastně rozbíjejí červené krvinky o takovou tu síť fibrinovou, která patologicky vzniká v cévě. A tady vidíte, jak ty krvinky rozbité vypadají. My jim říkáme helmets. Vypadají jako přelby, tedy to jsou rozbité červené krvinky a to je velice důležitý diagnostický znak tohoto onemocnění. Ten enzym, proti kterému ta protilátka působí, je ANAMS13 a vlastně vzniká ten von Willebrandův faktor atypický, který více funguje, zve ty destičky, abnormálně je zve k cévní stěně, oni se tam, ty destičky se tam přilepí, vytvoří ve výsledku ten trombus, o který se rozbíjejí ty červené krvinky a mohou poškodit jak tu cirkulaci, čili krevní oběh v mozku, díky tomu vzniká tedy to bezvědomí velice často, anebo třeba ledviny.
léčí se to metodou, které říkáme plazmaféréza, že se vlastně vymění plazma těm pacientům. A kdysi před 20 lety, když ta plazmaféréza nebyla zakomponovaná do té léčby, tak většina těch pacientů zemřela, a to během několika dní. Dneska, když napojíte takového pacienta na plazmaférézu, tak je to bezvědomý pacient, který během několika hodin se probere a většinou chce jít domů. Takže to je až zázračná metoda. S tím souvisí velice podobné onemocnění, které ale nemá ty protilátky, a tomu se říká hemolyticko-uremický syndrom. Jestli pak někdo ví, možná tady ne ze studentů, ale tady ze starších posluchačů, co se stalo v květnu 2011 v Hamburku. Ví to někdo? Nebo i z mladších posluchačů? Květen 2011 v Hamburku. Je tady někdo ze Španělska? Asi ne. V Hamburku byla epidemie takového průjmového onemocnění. A toto je onemocnění vzácné. My ho třeba vidíme jednou, dvakrát do roka. Tam onemocnělo víc než 1000 většinou mladých žen. V našich novinách se to bohatě publikovalo s tím, že za to mohou infekce ze španělských okurek. Španělé tenkrát na tom hrozně tratili, takže Evropská unie jim musela, protože se zjistilo, že to není španělskými okurkami, tak a přesto Evropská unie jim v nějakým způsobem tu škodu uhradila. To byly 100 miliony eur, které šly do Španělska. A celé všechno vlastně se zjistilo, že to byla epidemie jednoho kmene Escherichia coli, tedy takzvané bakterie, která je přítomná ve střevech, která je enterohemoragická a která může udělat hemolyticko-uremický syndrom. Té coli se říká Shigatoxin producing Escherichia coli. A nepocházeli, tak jak si původně domnívali, tak nepocházela ta infekce tedy ze španělských okurek, ale z klíčků, z nějakých klíčků jedné německé firmy, kam se jim ta Escherichia dostala. A proto to bohužel většinou byly mladé ženy, které chodily do fitness centra, tam si kupovaly ty klíčky. A bohužel potom řada z nich onemocněla tímto průjmovitým onemocněním. A bohužel potom, pokud takováto Escherichia coli se dostane do toho trávicího traktu, přilepí se na jeho stěnu a začne produkovat toxín, který ovlivní vlastně ty endotelie cév v malých cév, hlavně v ledvinách. A ti pacienti mohou mít i třeba příznaky centrálního nervového systému onemocnění, ale zejména mají ledvinné selhání. Tady bohužel, protože tam nejsou ve hře ty protilátky, ale je to toxický efekt, tam bohužel ta plazmaféréza u tohoto onemocnění není tak efektivní jako u té trombotické, trombocytopenické purpury, ale částečně je. Většina těch pacientek a pacientů se vyléčila, nicméně řada z nich bohužel má trvalé poškození ledvin. Tak to jenom připomínám, že takové onemocnění, já to připomínám proto, že pro nás je to velice vzácné onemocnění a to je vlastně na světě největší epidemie, outbreak, jak se říká, největší epidemie vlastně na světě a byla nedávno a není to tak daleko, Hamburg nás není tak daleko. Těm trombocytopatím už se chýlím k závěru. To je situace, kdy destička nefunguje. Destiček je buď to méně nebo normální počet a nefungují tak, jak mají. Vzácně, velice vzácně se můžeme setkat s některými vrozenými syndromy, jako je například tady Bernard-Sillier syndrom, který je, ten syndrom je typický tím, že dochází k defektu vazby toho von Willebrandova faktoru, takže ta destička se v zásadě nemůže přilepit na tu porušenou cévu a dochází tedy k někdy i těžkým krvácením. Potom těch syndromů existuje řada. Jeden je i český syndrom, Heřmanský pudlák, který tam to je trošku kontroverzní. Pan profesor Heřmanský byl významný český hematolog. Pan profesor Pudlák, bohužel, nechci ho tady pomlouvat, ale ten se tam dostal hlavně proto, že byl přednosta jednoho tedy významného komunistického sanatoria. Ale bohužel tak to v životě chodí. Už tam je v té literatuře. Daleko častější než ty vrozené trombocytopatie, tak jsou získané trombocytopatie. Získané trombocytopatie jsou
jsou to stavy, při kterých ta destička nefunguje a z důvodu buď to primárně krevních, jako jsou třeba některé leukémie, některé myelodysplastické syndromy a tak dále, anebo, a to je daleko nejčastější situace, je navozená léky. A nejčastějším, takovým nejtypičtějším lékem, který špatnou funkci destiček může uvést, tak je ten aspirin, vám dobře známý, nebo také anopirin. Pozor, řada takzvaných kombinovaných přípravků ho také může obsahovat, ale aspirin a další přípravky, jako například klopidogrel, se úmyslně se tady podávají pacientům, kteří mají třeba ischemickou chorobu srdeční a tak dále, právě k prevenci některých tepených trombóz. A úplně na závěr bych pohovořil o trombocytóze, což je onemocnění, které tedy je typické tím, že je zvýšený počet destiček nad těch 450. A může to být buď to druhotná reakce, třeba na nějaký zánět nebo na nějaké nádorové onemocnění, nebo třeba velice častá lehká trombocytóza je u pacientů a pacientek, kteří nemají železo, tomu říkáme sideropenie. U pacientů, kterým jsme nechali vyoperovat slezinu také, zejména ze začátku po čerstvě po operaci, také je trombocytóza. Častá reaktivní trombocytóza je chronických zánětů, jako je třeba zánět kosti nebo tuberkulóza, ale to naštěstí moc nevídáme. U akutního krvácení také může dojít k trombocytóze. To, co my, ale hematologové, naopak vídáme, je takzvaná esenciální trombocytémie, to je primární krevní choroba, která patří mezi choroby mieloproliferativní, tam třeba patří chronická mieloidní leukémie a další, ale ta esenciální trombocytémie, to je ona. A tam ty projevy mohou být buď to krvácení, já jsem vám říkal, že i když je vyšší počet destiček, že může být přítomno krvácení, a to je právě proto, že zase tam je ve hře von Willebrandův faktor, který se patologicky spotřebovává tím velkým počtem destiček, anebo, a to je častěji, je to trombóza. Pro tu trombózu, čili patologické ucpání cévy, žíly, je typické to, že je v atypických lokalizacích. Typická trombóza je na dolních končetinách, třeba v lýtku, jako nejtypičtější oblast, a atypická je naopak třeba na krční žíle nebo v některých břišních žílách a tak dále. A to nás vždycky musí vést k tomu, že pozor, to může být esenciální trombocytémie. Tak, a léčba té trombocytémie. Některé pacienty, kteří nemají tu trombózu a jsou mladší 60 let, neléčíme. Jiným podáváme hydroxyureu, což je vlastně protinádorová léčba, ale spíše dnes, zejména u třeba mladých žen, které chtějí otěhotnět, tak podáváme interferon alfa, to patří mezi takzvanou biologickou léčbu nebo anagralit. No, u pacientů, a také jsme takových pacientů pár měli, kteří měli extrémní počet destiček, který nebylo možné snížit jinak, tak jsme aplikovali metodu, které říkáme trombocytoféréza. Říkali jsme o plazmaféréze, odnímání plazmy, tak my můžeme odnímat s přístrojem vlastně i jednotlivé krevní elementy. No a to je vše zatím. A velmi okrajově a velmi stručně o destičkách. Děkuji vám za pozornost. Já děkuji panu profesorovi za přednášku a nyní vás tedy poprosím, zdali máte někdo nějaký dotaz na pana profesora k přednášce či mimo přednášku. Moje paní. Dobrý den. Já bych se ráda zeptala, nevím, jestli to úplně přímo souvisí s krevními destičkami, ale na vitamin K a jeho vlastně funkci při výrobě a při srážlivosti krve. Běžně se podává v porodnicích vitamin K dětem, který jsou zdraví, donošený. Je to v podstatě preventivní úkon. A mě by zajímalo, jestli máte nějaký povědomí nebo váš obor o tom, jestli jsme dostatečně při narození zásobeni vitaminem K a jestli třeba to rutinní podávání vitaminu K nemůže způsobovat v pozdějším věku právě poruchy srážlivosti krve. Ne, začnu odzadu. Určitě nemůže způsobovat v pozdějším věku poruchy srážlivosti, to ne. Ten vitamin se podává v kapkách těm dětem.
tam, pokud ho nepotřebují, tak ho vyloučí, to tělo si pomůže a je to určitě dobrá prevence při eventuálním nedostatku, třeba při nezralých, při méně zralých játrech, protože vitamin K je důležitá komponenta při syntéze těch koagulačních faktorů v játrech, takže pokud je tam určitá nezralost třeba té jaterní buňky, tak ten vitamin K jim pomůže ty faktory syntetizovat, tvořit je tedy. Takže určitě není to pozdní nebezpečí, to bych vyloučil, a je to racionální a není to nebezpečné, tak bych to řekl. A ještě mám jeden dotaz, jak jste mluvil o té pseudo... Trombocytopenii, pseudotrombocy. Já vím, že ty slova jsou taková krkolomná, ale tak už jsme si na ně zvykli. Mě by zajímalo, jak je to možný, kam se jakoby schovají při těch prvních krevních obrazech, kde můžete najít? Oni se neschovají, oni tam vytvoří takový zhluk. Já jsem asi vám taky tady mohl předvést obrázek, jak vypadá krevní analyzátor. To je bedna, kudy se ta krev vlastně jakou velice úzkou trubičkou prožene a na základě fyzikálních vlastností vlastně se odliší jednotlivé typy krvinek, zejména na základě velikosti. No a když ta destička, která je velmi malá oproti těm dalším krvinkám, když ty destičky se zhluknou a mají podobnou velikost jako třeba červen, ten zhluk pak má podobnou velikost jako červená krvinka, bílá krvinka, tak je ty analyzátory vyhodnotí chybně místo 50 nebo 100 destiček, řeknou, to je jedna bílá krvinka. A vlastně uberou těm destičkám. Takže ve finále ten výsledek je 0 destiček nebo 4 destičky, o něco nevýznamně víc bílých krvinek nebo červených krvinek, ale pacient nemá žádné příznaky, a tak je to typicky, pacient je bezpříznakový a je to náhodný, zcela neočekávaný nález. Takže tam je ale důležité, jak říkám, zaprvé nepanikařit a udělat tedy ten test s tím jiným médiem. Za to může to médium. Ta krevní zkoumavka totiž musí obsahovat médium pro krevní obraz, který vytvoří nebo který zajistí, že se ta krev nesrazí. Ten analyzátor potřebuje mít nesraženou krev, tekutou nesraženou krev. Krev se jinak za pár chvil, když ji dáte do zkoumavky, bez toho média srazí. Pro krevní obraz musí být nesrážlivá krev a to je právě ten problém, že to médium nesrážlivé, které je založeno na chemický ETTě, tak někdy může ty destičky právě koagulovat, ale spíš agregovat. No, je to vlastně laboratorní artefakt. To je laboratorní artefakt, pacient je úplně zdravý, všechno je úplně v pořádku, jenom díky tomu laboratornímu artefaktu, vzniklému tedy ve zkumavce, tak je falešný výsledek. Mluvám, že jsem přišel pozdě, moc krásná přednáška, ale já jsem pracoval samozřejmě na akutních chirurgických velkých ambulancích a i nemocničních oddělení. Moje otázka je transfuze destiček. Ano. Tady jsme kritizováni lékaři, že jsme drahí. Kolik stojí, pane profesore, jedna konzerva náplavy? No. Oni nás zlobí a my zachráníme pacienta, že? No jasně. To říká implicitně. Já to uvedu na určitou míru. My máme stále k dispozici dva typy těch vlastně transfuzních přípravků. To se řadí mezi transfuzní přípravky. Jedny jsou takzvané půlované, to jsou ty po starém takzvané náplavy. No, já už to nemám rád, to slovo náplavy. A to jsou vlastně z určité fáze, takzvaného bafikoutu, té nesražené krve, odebrané od celé destičky, od pěti dárců. Vezmeme 5 dárců a z nich získáme tolik destiček, většinou to má být 1x10^11 destiček, a tomu říkáme jedna transfuzní jednotka. A to už my dnes naštěstí děláme relativně vzácně, my bereme, možná, že tady někdo mezi vás daruje destičky, tak jak jsme si říkali o trombocit a feréze, tím feretickým přístrojem od jednoho dárce můžeme ten samý počet získat tou trombocit a ferézou. To my dneska používáme zejména v hemato-onkologii většinou, čili destičky od jednoho dárce a jich pořád zhruba těch 1x10^11.
A zatímco to, a teď jsme k té ceně, zatímco ty pulované destičky jsou relativně levné, to je do 2000 korun, bych si tak dneska odhadoval, nevím to přesně, nejsem transfuziolog, tak kolem 10 až 12 000 korun stojí ten vlastně krevní přípravek od toho jednoho dárce z té aferézy. A je to drahá věc, samozřejmě, je to drahá věc. Navíc my ty konzervy ještě musíme často ozářit, protože naši pacienti jsou v těžkém fázi tedy imunitního deficitu velmi často. Tak v tomto řádu se to pohybuje, tak je to přes 10 tisíc jistě. Zase tím můžeme pacientovi jaksi zachránit život a tak. No, ale musím říct, že protože já jsem spíš než hematolog, tak jsem hemato-onkolog, tak v té hemato-onkologii my dnes máme k dispozici léky, které jsou velice účinné a jsou o několik řádů dražší než ty jedny destičky. Takže takhle to s námi je. Ano. Dobrý den, mě by zajímalo, kolik nešťastníků v Praze má takové exotické choroby? Myslíte třeba, jaké exotické choroby? Tu ITP? ITP, kolik máme v Praze lidí s ITP, nebo kolik léčíte z celé země, případně zahraničí? Já jsem se možná špatně vyjádřil. Jako exotickou bych asi označil ty poslední dvě choroby, jako je TTP a hemolytickou remický syndrom. Ta ITP není tak exotická, možná méně častá, tak bych ji označil. A ta incidence je, jak tam bylo naznačeno, až třeba 10 na 100 tisíc. Takže když se vezmete, že máte 1 milion pacientů v Praze, tak si můžete spočítat, kolik se jich ročně nových, jak si objeví takovýchto pacientů. No. Čili může to být i včetně dětí 100 pacientů třeba v Praze. No. A polovina je dětí, polovina dospělých, čili nově v té Praze je jistě 50, my na to máme registr, ten je celostátní, teď z hlavy nedokážu vytáhnout z toho Prahu, ale v takovýchto číslech se to pohybuje. A to není exotické onemocnění, je to méně časté onemocnění, ale ona, většina krevních chorob jsou méně častá. Tak ještě nějaké dotazy, jestli jsou? Tak jestli ne, tak já vám ještě jednou děkuji za pozornost. Snad vám to k něčemu bylo. Já jménem Akademie věd děkuji zde přítomnému panu profesorovi, že nás poctil svou návštěvou. A vám děkuji, že jste k nám zavítali a doufám, že se uvidíme na dalším programu, který skýtá týden vědy a techniky zde v Akademii věd České republiky. Děkuju.